Tak jo, to měl být jako první náš bunkr úplně, ale ještě předtím a tím druhým. Ten byl, když jsme kopali ten nahoře, tak jsme chtěli kopat tady další, jenže to už je samý díl a už to jako vůbec nešlo. Jdeme dolů, podíváme se. Teda dává se sem hodně vody, no už tady moc není, ale to je jedno. Chodí sem prasata, ale je to červený, to v dálce, v opření. To, co má velice silné tlaky. V prdeli, už mu to jde do zatáčky, jak furt říká. Furt se snaží podpálit ten popul, furt to je prostě tomu dát cirky, to je vražda. Nehorázná. No pak ještě vám ukážu svaté místo. Možná. Máme tady kus posvátné místo pro křesťany, protože tady blízko je to svaté místo a tam se vždycky pasujeme na rytíře. Se budete z dálky, jak to vypadá trochu. To nejdál, že jo. Dauč. Hup, tady je taky docela požehnaně, když jsme tady. Tak to je taky někdy dobrý. Tady to nejvyšší stěna. No, vidíte. Michal už odchází, už to nemůže vydržet. Dauč. Au. Vždycky zabrknu. No, tady je ta nejvyšší stěna. No, nevím, jestli je nejpevnější, to nevím, ale... Tady to je nejrovnější, bych řekl. No, Michal zase si dá svůj projímací koktejl. Tady do toho nalil polovinu ředidla, že? Teda ředidla, projímadla. No, tak. Tady ta část, ta travnatá, tam je mrtě klišťat, tam jako... Ale dá se tomu dobře schovat, když do nějaká babka s dětkem v okolo. Je to dobrý? Vypadalo to jak na šlavný sračky. Jak to z něm maskalo. No tak, udělejte se. Tady ta hromada buků, tou se nedá pracovat, to říkám stavitelům předem. Do toho se nedá zatlout hřebík, ale tak s tou udělat nábytek a hřebíkovat to, nebo šroubovat to, spíš šroubovat, no. Tak jo, tak. Michale, jak řekni, jaký starý měl první den, když jsme tady byli. Hnedka první den. Tu byl ten zmrt. Víte, když jsem tady sám, ví mi to. Když jsem přijede se do Michal, je to v prdeli. Michale, dík. Jsem upřímný, to víš, já se do každýho. Máte klinu. Takže, Michale, ještě, měl jsi dobrou představu, jak by to mohlo vypadat? Snad bude, ne? No, přesně, no, tak hlavně se nezabíjí. Tak, Michal ještě otevře svoje druhé projímadlo, to je více koncentrované. Ano. Svaté místo vám radši neukážu, by se to přišli zničit. Seru na vás. Jdu domů. No tak, se půjdete na to ze strany a ten pán, jak to vypadá. Michale, zahoupej nám prosím tě s tou dveřmama. Vidíte, točí se to v tom dobře. Kdyby to bylo těžší, tak by to už nevědělo, ani to bychom nemuseli mazat, takže to je perfekt. Spadlo mi víčko. Tak, Michal si to už veme. No tak, ještě se jenom porozhledneme. Tady někdo je? Nebo to jsem se posral? Asi jo. Já jsem si říkal, že se mi to jako hřeje. Chcete vidět fontánku. To byla nějaká... Fuj, to je smrad. Fuj. Ty vole, jdi do prdele, jsi to ještě usral, ty vole. Ty vole, na špičku boty. No, konec prdele, tady budu v ostatní rodiny pít. Tak se mějte a dejte k tomu komentář.